Takže dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u 16. partu hry Resident Evil 5. Minulý part byl hodně divný, hodně nudný, hodně čtecí. Sice potom ke konci jsme si trochu zastříleli, ale víte co, nebylo to nic moc. Teď se budeme snažit to trošičku napravit. Hele ševo, počkej, jak ty to tady máš? Dej mi tuto. Vem si vajíčko. A takhle. Teď nás zase čeká zase trošku menší boss fight. Mám drobíček místa ještě na disku, takže ještě něco maliloučku natočím. Ale víc, nebudu to nějak extra přehánět. Joe might be here. What have they done? So many. They must be kidnapping people from all over the world to experiment on. It stopped. Why? Well, that's why. Že si nedají pokoj, ty vole. Ty monstra. Zasratý. Každopádně tu je jeden další takový menší boss fight. Není těžký porazit toho tuto buzranta, ale musíte být opravdu hodně bitý a hodně pozorný, protože tu ten hajzel dokáže fakt vás trošičku dobře moc podsuchat. Ale když znáte tu správnou techniku, tak no problém. Myslím, musíte střílet na ty slabší části. Tak pojď vole, ještě jednou. Jen si dej, buzerante. Ještě nemáš dost? Pojď, já ti podsuchám hlavu. Pojď sem, vole. Wow. Asi jsem ho teďka drobet rozohnil. Wow. No tak. Klid, kamaráde, klid. Co
No, přesně tak zhebni, vole. A je to. Jo, to jsou ty mý léta praxe, vole, hraní Residenta 5. No nic, další kapitolku máme za sebou, koukneme na to, přesnost 85,1, to už je lepší oproti tím předchozím partům a předchozím kapitolám. Soubor U8, jo, to je ten hajzl, po kterým jsme teďka stříleli. Zahraní nepřátelé jenom 15, úmrtí žádný, horší máme ten čas, no zase necích 25 minut a celkový hodnocení za A, taky docela je to slabý, nevadí, jedeme dál, já nebudu ukončovat kapitolu, ani nebudu ukončovat part, ještě vám drobíček nahodím. Nechci se zdržovat nějak v item boxu, jenom to takhle drobě tady si protřídím. Já to udělám potom všechno až příští part. Teď asi možná ani nebudu potřebovat tuto, zase chviličku, nějakou dobu. To uděláme takhle. Jo, všechno si uděláme v tom item boxu až příští part. Teďka bych ještě chtěl drobíček nahrát. Nebudu ani tunit nic. Rovnou jedeme dál. Ještě bych chtěl fakt pár minutek hodit. And almost guarantee she sent that VOW to eliminate us. You can ask her. So lost him. Come on. Jo, Excela Gionová. Je to kočka, ale moc ta si trápí. Tak, nějaký náboje, nějaký prachy. Tyhle 5000 máme rovných teďka u sebe, to docela jde. Tak, noví nepřátelé, už známe vlastně vesničany z toho Kijuju, známe domorodý kmen. A tuhle to jsou vojáci. Ty už jsou drobet víc ostrý, protože tu ty už nosí opravdu taky zbraně. A mají docela dost jako velkou výdrž, protože oni některý nosí ty vesty a tak. Jakoby ty neprůstřelný. Takže kolikrát střílíte úplně jim do vesty, patláte zbytečně munici, než najdete nějaký tu část těla, která opravdu je zranitelná. Ale chce to chvilku prostě to... Wow. Chce to prostě chvilku zkoušet.
uběhnem. Ale v celku to jde, jakoby s nima. Říkám, hrajeme to na normální obtížnost, takže jakoby není to až tolik zase těžký s tuhletýma kreténama fightovat. Ale říkám, už je to opravdu takový ten fight. Prostě zbraň proti zbrani, no. Nebo kulky proti kulkám, asi tak bych to možná i řekl. To si vem. To sežeru. Tak. Takhle, tak. Pojď. Tyvo, ty jsi se rozběh, kámo. Ty vole, kolik toho si nechceš? Tak, co dostaneme? Náboje, taky dobrý. Ale ty máš ty náboje do toho. Do revolveru. Tak ještě to prorašuju tady. A ukončím part. Ať to zbytečně není zase tak dlouhý. Ty vole. Ještě, že máme ten flash. Umři, hovado. Nemám tě rád. Já vím, že to byla skvělá rána. Ale díky za kompliment, ševo. Burn, baby, burn! A tady nic, jo, žádný, jo, tam ještě. Náboje. A tady nějaký penízky ještě, tak. Teď si myslím, že by asi měl být nějaký safe ukládání, takže asi to taky to ukončím. Come on, okay. No, ukládání, super. Každopádně, já to ukončím, protože teď nás čeká taková drobě delší část a to bych si rád nechal na příští part. Takže já vám děkuju za lajky, za komentáře, za odběry, no a snad příště to bude taky takhle pěkně hratelný, jako to bylo teďka. Tak jo, zatím teda čus.